poslední etapa za náma a ty výsledky už se začínají trošku krystalizovat, už to začíná něco naznačovat. A co to naznačuje tobě? Pokud se nemýlím, jak to naznačuje, že jsme zatím druzí. Ale ta ztráta je jakoby malá, nebo malá, ani velká, ani malá, bych tak řekl. Takže my se jako budeme snažit určitě najít ty místa, kde ještě můžeme porychlit, protože v těch dílčích umístěních nejsme zase tak daleko a určitě víme, že tam děláme chyby, které nás stojí vteřinky, takže těch se musíme vyvarovat a neříkám, že budeme před kopejdou, ale můžeme být ještě trošku blíž a to je náš cíl a uvidíme, protože to je pořád to je bitevní kontakt a může se stát cokoliv, může přijít defekt u kohokoliv z nás, takže jede se rychle a závod bude ještě dlouhý. Já si právě říkám, že ten týmový cíl, že už tím aktuálně druhým místem může být naplněný. Není. Řekněme, na těch rychlostních zkouškách teďka v té druhé sekci, tak zaskočilo tě něco? Ne, tak mě spíš zaskočilo ráno, že to fakt klouzalo, ale v servisu poledním jsme udělali nějaké změny a bylo to o dost lepší, už jsem si to docela užil, samozřejmě pořád jsme nějaký 2-3 vteřinky vždycky ztratili, nebo většinou, takže to mě netěší, ale zároveň vím, že jsem si vždycky minimálně půlku té ztráty převodil sám těma chybama, takže to je pro mě teď na zítřek hlavní úkol se toho nedopouštět. Tak zítra bez chyb. Ano, děkuji.